Živovind. Já vás vítám teďka tady v autě, to je celku jedno proč, ale důležité je určitě říct, v tomhle videu bych chtěl pozdravit především Moniku, děkuju za komentář, taky jsem ti teď psal, ale z důvodu, že mi teďka vebne telefon, musím si koupit asi novej, tak nevím, jestli tomu budeš rozumět, protože některý ty dotyky na těch klávesech prostě, když píšu, tak to prostě nefunguje a ten text mě to napíše dobře a odesluje se špatně, jo. Takže se omlouvám, chtěl jsem vlastně tím říct, že si vážím, moc si vážím toho, že jsi mi napsala, moc si vážím toho, že na sobě makáš, že medituješ a další věci, to je všechno, já to cítím, já to vím. A to je právě ten důvod, proč potřebuju to číslo. Mně je jasné, pardon, že mi ho nechceš dávat na YouTube, kde si ho každý může skopírovat a zavolat ti. To chápu. Ptala se se mě vlastně v komentáři, jestli mám Instagram. Nemám. Zrušuje mi ho, protože moje videa prý respektive s tvými, to, co vy jste sledovali, na co vy jste koukali, čeho vlastně ty si začínala být i fanenkou vlastně v té době, že jo, vlastně si do toho tak začínala po klučkách v prout, dá se říct, jo, a oni mě tak v půlce mý tvorby na Instagramu v živých vysíláních streamech vyhodili, takže já se tam nedostanu ani, tam nevyfotím ani obyčejnou fotku, ale jinak mě napadlo, taky jsem si teď obnovil Facebook, když je to zastavená věc, nemám Facebook rád, ale donutilo mě právě k tomu ten Instač, jo, protože já chci živě vysílat, já chci streamovat, takže budu živě vysílat na Facebooku a určitě mi můžeš napsat do Messengera, jo, ale to jsem ti vlastně psal i v tom, to jsem myslel vlastně tím komentářem, jestli mi to číslo chceš dát, tak mi ho napiš, buď do Messengera a pokud mi ho nechceš dát jako vůbec, tak je to naprostým pozádku, protože to je tvoje soukromá věc, to já se vůbec nezlobím, nezazlívám, já si moc vážím toho, že mi píšeš komentář, rád bych s tebou mluvil, to je pravda. Ale pouze jenom jako prorok, počestně jako prorok, protože mezi náma může být akorát takový vztah, jako, který se nedá vysvětlit, který musíš cítit.